Nikolo, střelil jste dvoustý gól Pirátů v základní části první ligy. Jak jste tu situaci viděl vy osobně na ledě? Já osobně na ledě jsem byl úplně uvařený, protože jsme tam byli asi už 2 minuty, takže to bylo těžký. V první chvíli to vypadalo, že z toho úplně nemáte radost, protože jste možná tušil, že přijde příspěvek do týmové kasy. Tak radost jsem měl samozřejmě, ale ono to bylo jedno s druhým. Říkám, že jsem byl hrozně unavený, už jsme tam byli fakt dlouho. A samozřejmě ta myšlenka mi tam prela hlavu, takže jo, bude to drahý. Už víte, jak moc? Už s vámi mluvil pokladník? 2000. Ale chtěl jsem to ještě zlehka jakoby uhádat, ale to prostě v žádném případě to nevyšlo. Znovu 9 gólů v domácím prostředí. Skoro to vypadá, že ten 10. zase nikdo úplně nechtěl dát? Ne, to spíš naopak. Oni opak chtěli dát úplně všichni, ale nechci říct, že to je jakoby zakletý, ale už jich bylo i tak dost a to byla smůla, že to tam vlastně jako nepadlo, protože jsme dali hodně tyček a všeho, takže spíš škoda taková. Jste říkal, že ho chtěl dát každý, to znamená, zaniklo by to v tom kontextu toho, že vy jste dal ten dvoustý? No v to doufám právě, že jo, já jsem to právě pak chtěl nahrávat, ale už jsem se tam, myslím, že nedostal, nebo asi jo, to je jedno. Ale jako určitě jsme chtěli, nebo já jsem chtěl, aby ještě padl, abych šel tak nějak trošku vníveč v tomhle, ale tak to nevyšlo, no.